Jsem odpojil, jsem zapojil zpátky zvuk a padl stream, no. Nějaká demence. You're looking for a maintenance airlock to a utility tunnel called the Guts. It'll take you all the way to the top of the station. Žádný zbraň. To je zajímavá, no. Moment. To hackneme. Smutný je, že ta jako věda jde dopředu, ale prostě hasiči a podobně, ty prostě nebudou mít peníze na tyhle ty věci, protože že jo, hasi určitě pomocí starého zařízení, který už prostě... Hacking in games? No, to je takový trošičku debilní, jo. Ale máme vlastní turret, který můžeme použít. Bojuj! Přinesu ti kámoše! Pojďte, Čuzo. O kurva. Já nemám životy. Já nemám medkity. A je, je. Jsem na začátku 16. Tak
trošku opilej. Čo sa tady dělo? Aha. On tam ít? Je to f... Co to kurva je? Pomáha. Tohle neodsuneme, a to je moc... To je moc těžké na mě, a tam asi se neproplížíme, ne? Helmička. What the fuck? The psychoscope was a breakthrough. Apart from neuromods, it's the most important tech on Talos 1. Use it to scan the Typhon organisms if you want to learn what makes them tick. You invented it, by the way. Máme zoom? Ale už máme dosť tech, jo. A dosť neuromodu. Aha! To je úplne co novýho, hele. Jo, takže ja vo skinu nejakú zrudu. A pak pomocí neuromodu tú vlastnosť, ktorou vlastne zistím u nich, tak môžu vlastne používať na sebe. OK. To zní zajímavě. Možná tady to sníkování si mám pak hodit. Ale dělám tady tohle. Teda. Můžu hackovat, co budu chtít. A tam se očividně nedostanu.
No a teďka jsem se něco na nich naučil, že jo? Naučil jsem se blast, to je takovou tu pičovinu, co on po mně hodil, asi jsem se naučil dělat. A to asi úplně nechci. A potřebuji nějakou tu malou mrčku. Ona má morfování, že jo? Psychoscope required beyond this point. Vložit do helmy upgrade, ukáž? Ho. Oh. OK. Scanning. Neuroimaging shows your psychoactive potential is at or near peak level. Ještě tak 3 hoďky třeba pofiku, nevím, tak do 5. Možná míň. Možná tak třeba ještě 2 hoďky a pak si půjdu pustit film a chillnout trošku. Uvidím, asi podle počtu lidí, jako pokud počet lidí klesne, tak půjdu tam. Vrátím se zítra. Kinetic blast jsem získal nějaký. Good. Sending you the code to a safe and direct to Kallstrup's office. I'm certain he's hidden neuromods there. Use them to install one of the Typhon abilities. Do that, maybe you'll live long enough for me to see your face again. Fantom v tom, jo? Aha. A tady bylo... A tady bylo co? Taky fantom. Карты нянки.
kurva? To je mimik. Tak a teďka to umím nebo neumím? Jo, takže tak teďka tak teďka, když se tohle naučím, tak vlastně můžu se přeměnit za třeba za hrnek. Je boží. Zkusíme, ne? Powerful, but they're the reason we're in this mess. For one thing, the station's defensive turrets will identify you as an alien threat. There might be worse consequences I can't yet see. I don't want you to lose yourself. Tak to zkusíme, ne? Co říkáte? Počkejte, jo, to neumíme. Počkej, proč to nemůžu udělat? Jo, potřebuji asi víc mimiku. Scanning. Neuroimaging shows your psychoactive potential is at or near peak level. Kam zdrhnul? Hele, a teďka budeme moc přeměnit za cokoliv. Já chci být hrnek. Životy, tyjo. Tady mám nějaký pivo, ty vole. Jsem bez jídla. Je tady nějaký věci. Jo, jeden heal mám. Our mission is to lift up all
Tady bude heal. Obstruction detected. Please clear aperture of debris. Obstruction detected. Please clear aperture of debris. Healuj mě. Requesting new operator. Hello, nice to see you. Diagnosing superficial injuries. Nothing a portable medical kit couldn't handle. Please, hold still. This will only take a moment. There. All better. You can fill out a service questionnaire at the front desk. Research complete. Čau, a já ne. Sám v ruštině Vaslavu Girojev, což je sláva hrdinům. Svet.cz, přijde mi, že ano, přijde mi, že ta hra fakt je dobrá. Měj se snad to se, měj se hezky. To opravovat nebudeme. Hello, nice to see you. Čivo, to jsou nějak nasraný. Okay. Super, vole, je ze mě... O kurva, jak se to stalo? Myslíš, že zabije EMP charge? Ne, je to jen na sret, jo. Pečko tady, tady nejsou žádný roboti. Neprojdou, ne? We'll be right back.
Potřebuje healovat teďka, no. Hello, are you here for an appointment? Diagnosing. Looks like you've had a rough day. Please hold still. This will only take a moment. Good as new. Tak centry nic neudělají, že centry nejsou úplně to. Přesně tak, no, fuck. Ale prostě chci si to pořádně vyzkoušet, tak přijde mi škoda, že nevyzkoušet tyhle ty jako super schopnosti, mohlo by to vzniknout jako spoustu těch super jako momentů a tak. Jo, takhle, že nikam nemířím a dám pravý, tak já chci být tady židle. What? Tak to jo. Welcome. Stojí to psaj, no. Stojí, vidím. Co to je? Hello, nice to see you. Jo, takhle můžu ven odsaď, jo, kdybych chtěl, nechci. Ven odsaď. Se přeměnil to zbraň, ne? Čuráček malej. Spíše možná nezajímá ta hra, tak si. Jážiš, já stál na tady tom. No to ne. No to ne. Zpátky. Kde je ten heal? Pojď mě vyhealovat. Hello, good to see you again, Dr. Yu. Šik, pojď sem. Stand
Jsem si tady odrknul nějaký věci, no. Tohle ty asi všechny. Create a phantom, what will fight for you from a human corpse. To je hustý. Možná by mohl letět blíž, ne? Nemyslíš? In light of what we now know the Typhon are capable of and not capable of, it seems prudent to revisit the Project Cobalt material. Neuromods can already adapt Typhon material to the human mind. There's no reason in principle the reverse wouldn't work. Say you managed to insert human neurons into Typhon. How will you know it was successful? The new neural structures would need to mature over a series of actual experiences. Or simulated ones. What? Simulate the experiences. Calvino, he... Right, okay, look. It's fascinating, but let's focus on what we know is working. I don't want anyone devoting resources to this. Aha, takže nejspíše lidi, nejspíš já jsem asi ufounek. Já jsem ufounek, do kterého dali lidskou věc. Že oni vlastně vyzobali nějaký ty, že jo? Vyzobali ty jejich DNA a dali to do lidi, lidi získali schopnosti a napadli je, hele, a co když dáme jako lidský DNA do těch zrůdíček, co se stane? A podle mě proto na mě dělají ty experimenty, protože já jsem vzal skutečně si zrůdíčka, která v sobě má lidskou tu... To by mohlo být zajímavý. Jestli jsem ale zrůdička... Proč na mě zrýdní zrůdičky útočí? Proč nemám žádný zrůdičkový schopnosti od začátku? A když si nějaký píchnu, tak proč mám dvojitý zrůdičkový tím pádem? To je takový divný, ale jakoby, pokud to tak je, je to docela zajímavý nápad. To je někde zakempenej mimik, jo? A proč ho nevidím? Kde je jako, když před chvilku na mě skočil? Kde jako je? No jistě, cheaty! Žádný healit, jo. Já si prostě nemám, můžu tady radiation sickness. Tak potřebuje heal někde.
Sakra. Strašně ženu za tím, abych je oskenoval, až z toho nemám nic. Počkejte, mi se tady přihodilo tohleto. Jako nemusím, ale chci. Co tam zase dělá, ty vole? Odkud se jako bere? Když ho skenuju, tak můžu vzít nějaké jejich vlastnosti. Třeba, hele, koukej. Třeba můžu se stát. Třeba. Hello, good to see you again, doctor. Mikroskopem. Not a mimic. Not a mimic. To je dobrý. Not a mimic. No a konečně nějaký heal taky. Pak v inventu? Ty kartičky? Ne, já budu končit, tak si zhruba. Už tady nejsou lidi, už to pomalu zabalím a vrátím se zítra. Co? To se nás spawnili, prostě z ničeho nic, jo. Ještě nějaký filmy už nějaký jakože z novinek, to bych si pustil. Vyšlo teďka něco novýho. Řeši, jak je možný, že mimik jako se převtělí do nějakého objektu a teďka mají verze, jo. Hallucinogenic field, že on vypustí nějakou věc a všichni v okolí mají halucinace a myslí si, že on je něco jiného, něco jako v Red Dwarf. Nebo pocket dimension, že mimik se vymění s nějakým objektem v paralelním vesmíru svými místama. Transmutace, mimik překonfiguruje atomy a molekuly, aby vypadal jako ten, to je zajímavý.
Tady něco je? Asi ne. O kurva. Jo, já se můžu přenést za turret. Machinery operators. To je k ničemu ne, jako je to sranda, ale jakože stačí základní objekt na to, abych si proplížil. Raději pošetříme na něco jako pořádně, jo. Je vám to možná... A z těch základních, co tady nemám? Lepší healování, psi pool větší. To bych možná měl dělat, abych měl větší psi pool size. Engineer, to je tahání věci. Recyklace stamina. Třeba blbosti. Ano, Gekko, ano, všechny peníze ze subscribe, z cheeru, z reklam, všechno donate goalu. Pointa je nevydělat na donatech, ale zaplatit techniku z Twitche, to je ta pointa. Díky, Evelion, děkuji moc, díky za podporu. To už jsem byl? Že jo? Akorát jsem se jí obešel. Escape pod K? Hello, are you here for an appointment? Nikdo. Jo, ohýluj mě už konečně. Diagnosing, looks like you've had a rough day. Please, hold still, this will only take a moment. Počkej, teď jako jsem zmatený. Pohodě, Velen. I was afraid of this. The scientists here were in the middle of something when they died. Access to the guts is closed off during experiments. Security protocol. You'll have to finish what they started. Back in the 60s and 70s, the first research teams tried to communicate with the Typhon, but this proved impossible. Their cerebral structures are highly developed and intentional, but somehow unapproachable. They have no speech of their own, no language. They don't even seem to see us. Not like we see ourselves, I mean. I'm generalizing when I say us, of course. I'm not a person. Not like you. Live exam procedure in progress. Local lockdown in effect until procedure terminates. Hello. Operator approach. Neuroimaging shows your mental resources. Operation. This should help. You should feel more alert. Thank you.
Oh shit! Warning, examination theater compromised. Warning, examination theater compromised. Warning, examination theater compromised. Warning, examination theater compromised. Watch me. Theater compromised. Kurva. Co je tohleto devítka? Warning. Examination theater compromised. Warning. Examination theater compromised. Warning. Examination theater compromised. To bylo dělá vás strašně čičky, jo. Já jsem možná dokonce i zabil, ne? A umřel, že jo? No to nerozmek si, protože oni mohli dát jakoby DNA ty původní jako vědkyně, tím pádem jako mě mluví ta původní vědkyně, jakoby, že jo, nebo její záznam. Přitom já už jsem ten jakoby... Live exam procedure in progress. Local lockdown in effect until procedure terminates. Warning, examination theater compromised. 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 Podle mě něco se stají tím. No tak ne, ty vole. Už ty máš život, ale. Typhon kill us without hesitation. But it's not because they're evil. It's because they can't do otherwise. You know what we discovered? Hello, they lack mirror neurons. All their wonderful abilities, there's one thing we can do that they can't. Empathize with the suffering of another living creature. Což je fascinál. Že nemluvíš fascino. What the fuck fascino. No a zase když to otevřu, je to neotevřu, protože nemám elektřinu. V kolik máš plánu streamovat? Já si za chvilku zabalím lidi, půjdu si lehnout a zase pokračování zítra, no. Tady skončí úplně minimum lidí. Co to je za svině? Pojď sem a zopakuj to.
up to you. A co jako ten escape pod? To mi říkal ten December. Asi bych tam měl dojít. To mě zabije, ne? Tak ne. Hello. Jak daleko? Dobrý, protože... Počkej, kde, to je úplně daleko, ne? Já myslím, že to tady je vedle někde. On se ještě má co takhle PUBG. Tak jako můžu na jednorozlučkový PUBG, že jo? Jaký mazí prej na škále 1 10? Ty vole, zatím jako... 8,5? Ty vole, kde, kam to běžím? Já myslím, že to je někde poblíž, no teď už nemá cenu se vracet, že jo? Teď už je to jedno, ty jo. Tady mě někdo volává, no. Teď už nemá cenu jít zpátky. Co je kurva escape pod?